Později, když tak. Ano, vezu vás zdaleka, tak se to radši představit. Valdemar. A v širokém okolí jsem tu největší vinař. Vizitku. Nemáme. Kde mi vizitku? Nemáme, pošli. My nemáme vizitky. Tě sopej. Vlček. Křetice. 140 hektarů a všecko v bio. Určitě jste o mě slyšel. Ne, neslyšel. Ne? Je zvláštní. Vyhrál jsem bronzovou medaili na Finevestu. Winefestu, Františku. Na Festwinu. Ty vaše soutěže. Omelete všechno tou svou moravštinou a lidi mají pak pocit, že jejich chcánky jsou šable. Šably. Šable. Šably. Šable. Nemá pravo, je to šable. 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 Pojďte. Posaďte se a ochutnejte, jak to děláme my Češi. Aby se mi sevřela řiť. Pánové se přidají? Ne, děkujeme, nemáme něco pořešit, ještě musíme. Zas další